Nazdar člobrdičkové, tak jsem se zase po dlouhé době dostal k něčemu užitečnému s tím mým solárním systémem. Dneska si povíme něco o tom, jak mám připojený termostaty a jak mám v uvozovkách, a teďka to jako berte s rezervou, zajištěnou bezpečnost toho mýho boileru připojeného na solár. Řeknu vám, jak to vůbec nedělat, jak to dělat líp a taky jak to dělat nejlíp. Tak se připravte, vemte si poznámkové bloky a můžete si začít psát. Teďka mi přišlo poslední dobou pár dotazů, jak je to s připojením termostatu a jestli se mi neoprskává a jak to udělat a kde si co si. Já vám ukážu, jak to mám udělaný. Ne, že byste to měli dělat přesně takhle, ale myslím si, že je to tak jakože OK návod, jak to zkusit a jako co vůbec neskoušet. Jo. První věc, co nesmíte udělat a pro boha v žádném známým vesmíru to nebude fungovat. Nevemte boiler tak, jak je udělaný, se svým termostatem, se svým bezpečnostním termostatem a nepřipojte před něj VMP regulátor. To prostě nemůže fungovat a jediný, co se stane, je, že vám pracovní termostat po nějaký době vyhoří nebo začne hořet. Prostě to nemůžete udělat v žádném případě. Problém je v tom, že ten VMP regulátor před sebou udržuje stabilní napětí a za tím regulátorem se předpokládá odporová zátěž. To samotné odepnutí té odporové zátěže by nebyl takový problém, kdyby to ten termostat vydržel. Jenže on to nemůže vydržet, protože ve chvíli, i když mi ten VMP regulátor kmitá a dělá mi přerušovaný napětí, tak ve chvíli, kdy já rozepnu ten termostat a jsem za tím regulátorem s tím termostatem, tak se ten VMP regulátor odlehčí, ten tranzistor v něm sepne trvale a trvale tam bude napětí VOC těch panelů, což v mém případě třeba bude 200 V. Jo? Prostě vyskočí tam to napětí naplno a ten oblouk se mezi těma kontaktama vytáhne největší, jaký je, protože je zatím odporová zátěž. Takže tohleto si prosím vás škrtněte, vůbec to nikdy neskoušejte. Ten VMP regulátor je dělaný na to, aby přímo za ním byla připojená odporová spirála. Tomu dělá nejlíp a taky to dělá nejlíp ty spirále. Teďka, pokud tam chcete mít pracovní termostat, tak ten pracovní termostat patří na ten vstup plus on, tam teče prostě řádově 1,5 mA a ten termostat pracovní vám tam bude fungovat až do aleluja, ten může spínat, rozpínat kolikrát chce, vůbec nic se nestane a ten obvod bude fungovat. A teďka otázka ale je, co s tím bezpečnostním termostatem, čistě teoreticky. Ten je jako možný dát mezi VMP regulátor a spirálu, ale musí se to ošetřit kondenzátorem, tak jako to někde navrhoval Amperák, tak já tu dám takhle někde odkaz, jo, na jeho video, ten o tom tam mluví. A já bych tohle z toho mohl udělat, i když je zatím ta odporová zátěž, i když to napětí tam bude nejvyšší, ale měl bych jako počítat s tím, že ten termostat, ten bezpečnostní, bude na jedno použití. Že prostě on jednou rozepne, ten kondenzátor to tam zachrání a pak už nepočítám s tím, že bych ho někdy sepnul a použil ho znova bezpečně. Na poprvé bude fungovat, ale prostě opakovaný použití v tomhletom případě je jako veliký riziko. Takže jak by to vlastně správně mělo vypadat? Správně by to mělo vypadat tak, že já si mám přívod z panelu, z téhle strany, to budu kreslit na obrazovce, si mám přívod z panelu, dám tam bezpečnostní termostat, za něj dám teprve VMP regulátor. Ideálně bych přes ten termostat taky měl dát ten kondenzátor. A teďka, jaký je v tom rozdíl? Před regulátorem, za regulátorem. Když je to za regulátorem a mám prostě napětí, já nevím, 180 V VMPčko a rozepnu, tak mi to vyskočí na 200 V. A zatím bude 0. Kdežto, když to udělám před VMP regulátorem, v tom VMP regulátoru jsou kondenzátory a to napětí tam bude klesat postupně. A když to rozepnu, tak na těch panelech mi to skokově vyskočí na VOCčko, což je třeba o 20 V víc a to je vlastně všechno. Jo? A pokud mi ten VMP regulátor funguje, tak já jakmile před ním odepnu napětí, tak ten VMP regulátor odpojí i tu zátěž, protože na něm poklesne napětí, o nějakou hysterezi, to tam spadne a spadne mi to dolů třeba jenom o 10 V a na těch 170 V mi to zůstane, přestane to odebírat proud a zároveň na tom kontaktu je prostě třeba v tu chvíli o 30 V víc a žádná jiskra tam prakticky nemá šanci vzniknout, tak to je první věc.
A druhá věc je, že pokud já ještě přes ty kontakty toho bezpečnostního termostatu dám kondenzátor, tak nejenom, že mi na tom vstupu toho VMP regulátoru zůstane těch třeba 170 V po nějakou dobu a vlastně to přestane odebírat proud. A ještě navíc to napětí na těch rozepnutých kontaktech stoupá pomalu, než se dostane na to VOCčko. Takže já se těch jisker úplně zbavím. Ovšem, pokud ten tranzistor do VMP regulátoru bude proražený, tak i když mě na tom kondenzátoru nebo na tom vstupu toho VMP regulátoru začne klesat napětí, tak ten tranzistor nerozepne. A v tu chvíli mi bude na tom kondenzátoru toho VMP regulátoru postupně klesat napětí až do nuly, ale pokud já zároveň předtím budu mít ten bezpečnostní termostat, který rozepne a budu tam mít taky kondenzátor, tak ty napětí se budou od sebe vzdalovat strašlivě pomalu, no v uvozovkách strašlivě pomalu. A ani v takovém případě by mě neměl hrozit to, že se mi tam vytáhne oblouk. Jo. Pokud je to zapojený tímhle způsobem, tak ten bezpečnostní termostat tam bude fungovat úplně bez problémů. Pravděpodobně by tam fungoval i pracovní termostat tímhle způsobem. Jenže to bych ten kontakt toho pracovního termostatu zatěžoval maximálním proudem, který můžou dát ty panely, což může být OK, ale nemusí, protože pokud jedu na nízkých napětích a chci, abych spínal třeba 20 A nebo 18 A, tak ten spínací kontakt na tom termostatu na takovýhle proudy vůbec nemusí být dělaný, protože za normální okolnosti přes něj prostě do toho boileru teče 10 A, jo? A v tu chvíli bych ho přetěžoval. Takže tam zase zpátky pracovní termostat na plus on a poteče ti miliampera a bude spolehlivý. A bezpečnostní termostat radši ne za VMP regulátor, radši před VMP regulátor. Tak, tohle je ideální stav. Takhle by to mělo vypadat a takhle by to mělo fungovat bezpečně. Já to mám trošičku složitější, protože k tomu mám ještě PLCčko. Jak jsem si to tak jako vyvíjel postupně, tak nemám ten bezpečnostní termostat před VMP regulátorem připojený, ale až za ním. Ale mám tam jiný pojistky, je to trošku složitější, možná je to i zajímavější. Já doufám, že nevyhořím a je to udělaný asi takhle. No a na to, abych mohl popsat, jak to funguje, tak musím začít asi od měření teploty. Teplotu v boileru měřej 3 věci. Za prvý, bezpečnostní termostat. Ten rozepne při převaření. Za druhý, pracovní termostat. Ten je snímaný PLCčkem a zároveň řídí AC natápění, tedy střídavý. A za třetí, PLCčko. To PLCčko měří teplotu nahoře i dole, ale reaguje jenom na teplotu nahoře. A podle té teploty nahoře se řídí spínání jak stejnosměrné části, tak i střídavé části. Stejnosměrnou část, to znamená VMP regulátor, dokáže sepnout, rozepnout prostě digitálním výstupem. A v podstatě je to pořád sepnutý. Rozepne se to pouze v případě, že ta teplota v tom boileru přesáhne 65 stupňů Celsia. Do té doby prostě ze soláru se topí. Kdykoliv je něco ze soláru, tak se to prostě využívá. Pokud by to přesáhlo 65 stupňů Celsia, tak se to teprve vypne. Tak, to je ta jednodušší část. Složitější část je to střídavý. A to střídavý je udělaný tak, že ten pracovní termostat je tam připojený do série a to PLCčko snímá příchozí napětí 230 V, jestli tam je přítomný, a potom snímá zároveň i ten termostat. Takže ono to ví, jestli ten termostat je sepnutý, přestože třeba to relé, který to řídí jakoby finální to spínání, tak sepnutý není, tak to PLCčko pozná, jestli je termostat sepnutý nebo rozepnutý. A ten termostat je v uvozovkách taková hardwarově nepřekročitelná mez, který je nastavený na něco, já myslím, že teď je asi na 55 stupňů nebo něco takového, jo. Ale v podstatě by se to na tu teplotu při tom natápění ACčkem vůbec nemělo dostat, protože při natápění střídavinou jsou tam ještě další 2 hodnoty, které se berou zase z toho měření teploty tím PLCčkem, a to, když se to překročí, tak se to AC napájení taky vypne, tak, aby to co nejvíce třelo elektriku ze sítě. V případě, že úplně vypustím boiler a mám v něm studenou vodu, teplota nahoře mě klesne pod 40 stupňů Celsia,
tak se mi sepne dotápění a na těch 40 stupňů se mi to dotopí i přes den. Prostě i když nesvítí sluníčko nebo cokoliv a ta teplota tam fakt je nízká, tak se to prostě dotopí. Je to třeba půl kWh nebo něco takového, ale dotopí se to nahoře na 40 stupňů. A v případě, že je noc, tak je tam nastavená jiná teplota, to je na topení boileru opravdu jakože jak chceme, jo. Myslím, že tam mám teďka 50 stupňů, měl jsem tam 52. A to je teplota, na kterou to natápí za normálních okolností. Takže ten pracovní termostat vlastně je tam jenom pro případ, že by se ta elektronika úplně zbláznila a chtěla topit pořád, tak ten pracovní termostat to rozpojí. A v případě, že se ani tohle nestane, v případě, že třeba, že se porouchá to relé, nebo já nevím, něco takového, tak je tam potom ještě ten bezpečnostní termostat, který to rozepíná a tam, když se ten boiler přetopí přes nějakých, já nevím, 90 stupňů, tak se rozepne zároveň ta stejnosměrná část, zároveň ta střídavá část a vlastně v obou těch částí se ty spirály odpojí od toho napájení. A to je jako úplně poslední pojistka. Hele, já jsem to ani nepočítal, ale já myslím, že je to asi tak 3x jištěný, jo. Softwarově, hardwarově a ještě bezpečnostním termostatem. Mohlo by to fungovat. Zatím to dělá to, co má. Tak, nevím. Co se týče toho bezpečnostního termostatu, tak tam jsem se inspiroval amperákem a paralelně s těma kontaktama jsem dal kondenzátor, který by měl přispět k tomu, že v případě, že se ten bezpečnostní kontakt rozepne, protože ten je opravdu na té silové části toho DC napájení, tak aby tam se neudělal elektrický oblouk, tak je tam kondenzátor. Mám tam pořádnej 1000 mikrofaradů, stejně jako ten bezpečnostní termostat, i ten kondenzátor je tam na jedno použití. Celou dobu je zkratovaný, je na nulovém napětí a pouze v případě, že se ten boiler přetopí, tak se nabije prostě na těch asi, nevím, 190 V nebo něco takového. Mám tam 200 V, je to na hranici, ale na jedno použití by to měl vydržet a pak se to stejně celý bude opravovat, protože k přetopení boileru nedojde jen tak pro nic za nic. To znamená, že všechno selhalo, takže pak je samozřejmě na čase to celý předělat. To už ten kondenzátor, když se tam dá novej, tak to je asi docela dobrý nápad tam ten novej dát. Asi, hele, víc už jsem toho asi udělat nemohl, jo, já fakt nevím. Ale pokud byste to někdo dělali, prosím vás, nedělejte to tak strašně jako já, jo. Tohle je experiment, jo. Počítejte s tím, že to je experiment. No, mimo to, teda když jsem předělal, když jsem si udělal takový jako pěkný měření na boileru teploty, tak jsem zjistil, že po tom, co jsem to předělal, tak mi to měří blbě z nějakého důvodu, takže to budu muset ještě předělat, ale o tom udělám video jindy. No a na příště mám takovou zajímavou věc, hele. Tohleto je relátko, který jde řídit pomocí Modbusu z toho PLCčka, co tady mám. Chci to vyzkoušet. A tohleto relátko, to jsem koupil na Hadexu a stojí asi 80 korun, jo? Takhle jak je, hele, asi 80 korun. A chci vyzkoušet, jak to bude fungovat, protože mně to přijde hrozně zajímavý, když já mám takhle PLCčko a chci ho rozšířit o nějaký spínací kontakt a dokonce ono to má i digitální vstup. A můžu si to tady v baráku dát kam chci a nějaký digitální vstup, tady jeden mi přibyde a tady mi jeden vyleze reléový výstup, tak s tím můžu něco řídit. Zatím ještě úplně nevím přesně, na co bych to použil, ale každopádně to chci vyzkoušet, protože to je taky docela zajímavý, jak si jako přidat periferie a neutratit za to tisíce, je to levný, což se mi strašně líbí. A druhá věc, kterou mají, je tohle, počkej, ne, to jsem ještě ani nerozbalil a to je Modbusový teploměr, jo. A na to teda využití mám, protože tím chci začít monitorovat jako různé věci, jestli se to osvědčí, tak si jich nakoupím ještě víc, ten taky stojí asi 170 korun nebo kolik, jo. A taky komunikuje po Modbuse. Tak to si chci zkusit připojit a uvidím, jestli to bude fungovat. Na to jsem hodně zvědavý, protože potom mám tady monitoring plynového kotle, kdy mi topí, kdy mi netopí, poznám podle teplot, že jo. Taky chci venkovní teplotu měřit, abych to měl na PLCčku. A já si na ten svůj displej s těma hračičkama, jo, můžu prostě přidat další nějaký vstupy a výstupy automatizační po baráku. Hele,
ten Modbus to je prostě sériová linka, nejde to hacknout, nejde se na to napíchnout. Mně se to jako líbí mnohem víc než nějaký Wi-Fi moduly, který prostě posílají data buchví kam do Číny, jo. Na nějaký cloud. Tohle to prostě je jako hardware, který máš doma. A když se ti něco z tohohle rozbije, no, tak si to koupíš jiný. Jsem zvědav, jak to bude, no. Hele, jinak, já jsem teďka dlouho nic nenatáčel, ale jako, kdybyste chtěli vědět, jak jsem měnil pracovní desku na lince kuchyňský, nebo jak jsem si motorovou pilou uřízku z palce, nebo jak jsem si nechal udělat generálku hlavy, co jsem ji namontoval, tak mě na ní jako hnedka vylítla mrazová pojistka, jo, a všecko vytekla voda do motoru, jo, tak kdybyste chtěli tohleto vědět, jako jo, tak mě napište do komentářů, já vám o tom klidně rád povyprávím, ale no hele, máme se jak na zámku, jak to trvá věčně. Takže se těšte na příští videa a ono to zase bude chvíli trvat, než něco vyprodukuju, ale doufám, že tohle bylo pro vás užitečný a doufám, že ty další pro vás budou užitečný taky. A jestli chcete vidět nějaký ještě jiný užitečný, tak se podívejte na moje starší videa, tam jsou samý užitečné věci, to budete koukat. Tak čau.